Přátelé, já vás vítám po dlouhé, velmi dlouhé pauze u dalšího videa z Europy Universalis. Potřeboval jsem si dát trošičku oddych a měl jsem dost práce a taky jsem měl spoustu jiných věcí, kterýma jsem se chtěl zabavit. Takže si toho moc nepamatuju z toho, jak ta hra naposledy probíhala. Samozřejmě, na co se nedá jen tak zapomenout, tak je naše fiasko ve válce s Velkou Británií, která nám ukousla z našeho území poměrně velkou značnou část. A já doufám, že v tomhletom videu se mi podaří z 13 kolonií získat nějaký území zpátky a budu doufat nebo sázet na to, že ten Overlord těch kolonií v těch válkách v Severní Americe nebo v těch místech, kde ty kolonie jsou, tak nebrání tu svoji kolonii. Takže to je vlastně jediný, co mě může v tomhletom případě zachránit. Nicméně, co se týče toho zbytku, tak si toho moc nepamatuju. Přišli jsme o veškerou armádu, což je trošku škoda, nicméně manpower na to máme. Takže teďka půjde jenom o to vydělat dostatek dukátů. A jo, já tady mám i nějakýho kolonistu, koukám. Předpokládám, jo, něco se tady dělá. Kolonie jsou tady dvě. A já mám tři, takže si můžu dovolit ještě jednoho někam poslat. A teď jenom otázka kam. 5 development, to je to po té cestě, takže tam se sbírá potom obchod celkem jako líp, ale teď je otázka, no, jestli čekat, který já kolonie vlastně dělám. Jo, já už si pamatuju, oni vlastně to zabrali nějak odsuť a zbyly tam nějaký tyhle dvě místa. Takže já to nechám pracovat tady a budu se soustředit na izolaci toho západního, o té západní části, řekněme. Takhle postavím určitě aspoň 3000 mužů. To z toho důvodu, abych tam vyřídil ty Indiány. A jak jsme na tom bez diplomací? Máme 3 z 5. Osage Royal Marriage. Osage se na nás asi tak nějak jako vyprdlo. Takže zkusíme zase nabrat. Já doufám, že mi Osage i v tom snažení do budoucna pomůže. Jinak je to prostě o tom, že tady jsou určitý federace určitě. Tady je dokonce Trade League, takže tam si moc nepomůžeme. A vzhledem k tomu, že teďka nemáme armádu, tak asi stejně nic nezmůžem. Jo, jsme vlastně knížectví. Tak, dači nic moc, takže by to chtělo nějaký advisory. Aby jsme na tom byli lépe. Tady si dovolit nic nemůžeme, global tarify nechceme. A tady Fort Defense by se hodila, ale potřeboval bych mít nejdřív nějaký forty. Vzhledem k tomu, že mám jenom ten hlavní, tak si jako nepomůžem. Takže tam zatím nic. A casus belli máme do roku 1616. Což je docela blbé. 15 let teďka nebudeme moc dělat nic. Jediné, na co já teďka můžu vlastně sedět, tak je akorát to,
že dobiju nějaký území od těch indiánů a celou dobu se musím modlit, aby tady na mě nezaútočili Španělé. A to si taky pamatuju od minula z té války, že... Čekajte, asi nakliknu Británii. Možná. Že tam byl problém v tom, že Anglie je silná nejenom sama o sobě, ale má dobrý vztahy jak se Španělskem, který vzniklo, tak ale i s Portugalskem. A i ty další třeba Savoy a Palatín nejsou úplně špatný spojenectví pro ně. Takže to vidím jako velký problém. Protože jak vidíte, tak se Španělskem mám taky hodně špatný vztahy. A jediný, kdo mě do budoucna může zachránit, tak jsou Francouzi. A Francouze já tady absolutně nikde nevidím. Takže z toho mám trošičku strach. Dáme to takhle. A protože je dost možný, že Francouze, Angličani nějakým způsobem hodně potrápili. Ježiš. Takhle. Jo, oni jsou ještě vlastně tady. No, takže hnedka. Ještě s něma musím jít zpátky, no, to ani nestihneme. Kyjova nás uráží. Kyjova. No, klasika. Support Osage. Prestiž, no musím se vzdát prestiže. Blbejch. 500 indiánů a jak to udělá, jaký to udělá problém. Tak. Tohle se zbavíme a ještě tady je 500. Tak a zbytek do hlavního města. Stavět teoreticky bych mohl, ale otázka je, jestli se to vyplatí. 0,09. Ten obchod by nebyl špatný, ale nejdřív postavím armádu a pak teprve budu zbytek cpát do budov. Protože mi to teďka v zásadě nepomůže, já nevím, je to za rok by to bylo třeba kolem 10 dukátů, což mě vlastně nezachrání. Ale tu armádu budu potřebovat, kdybych teďka chtěl dobít některý z tohohle toho území. Škoda je, že mi tam nepomohli ani Irokézové, i když samozřejmě byli aktivní v té válce. Tak, další instituce. Samozřejmě Tonkava. No, výborně. Portugalci si mě označili jako rivali. To je to, čeho jsem se obával a psal jsem to někde i do komentáře, že se obávám té vlny válek z evropského území. To se občas právě děje za tyhle ty zaostalejší národy, řekněme, že já budu potřebovat minimálně dvě pedrera. To je řekněme 1,5 dukátu a 10, to je 2,6. Takže nějakých 5, to si můžem dovolit, to je v pohodě, ale je to 60, 160, takže ještě pár měsíců počkat. Takže kde jsem říkal, jo, že evropský národy mají tu tendenci, když proti vám takhle zvítězí. Když proti vám takhle zvítězí a seberou vám území, tak se vlastně strhne taková lavina těch válek. Protože oni vám budou chtít, jasně.
že oni vám budou chtít ukrást vlastně další území a využívají toho, že mají prostě navrch, no. Já si teďka nemůžu dovolit úplně, ale co tady po mně chcete? A bojím se, že tady bylo Portugalsko. A Británie zase, Ježíš Maria. Portugalsko, Guamáreš. Co chtějí po něm? A chtějí po něm nějaký území, který já vlastně moc nevidím. Je to tady. No, to je špatný. Protože tady je 32 000 britských jednotek. A já jsem v tuhletu chvíli jako docela takzvaně v loji. No, co můžeme dělat, no? Jako je mi právě jasný, že teďka jako tady moc nezmůžu. A to je právě to, že jsem si nepřečetl to, jaký země do té války jdou. Jinak bych se na ně takzvaně vyprt. Tady dostaneme hroznou čočku teďka. A. Samozřejmě to znamená zase další věc, že loan offer nechci. Že mi zase zničí tu armádu, zase prostě manpower dole, zase mi tady ukradnou ty goldy. No. Prostě jenom kvůli jedné provinci a samozřejmě to má za následek i to, že oni teďka ukradnou velký území jim a to je přesně ta vlna těch válek. A ty války se nevedou samozřejmě jenom proti mně, ale i proti ním, takže reform has been revoked. Jo, no, to nás netrápí. To je hr E, takže to je v pohodě. No, separátní mír už tam je nějaký. Takže já samozřejmě čekám, kdy nabídnou separátní mír nám. Co si můžeme, no dobře, no, tak aspoň něco. Jinže to nás nikam zásadně neposune a to mě na tom hrozně štve. Že to znamená vlastně tím, že my jsme šli do té války, tak bohužel to taky může znamenat to, že nám ukradnou další území. A to už bude zásadní problém. No, už se pomaličku blížíme 90% a tam oni to většinou už berou. Neberou. To je přesně, že sází taky na to, na co jsem sázel já a nemají vlastně, nebo mají dobitý, no už mají dobitý hlavní město. Tak, no, jak vidíte, tak tohleto bude za chviličku konec hry podle mě, protože z tohohle fakt nevím, jak se dostat. No, jak vidíte, tak vzali zase, já nevím kolik tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalších 6 provincií prostě mi vzali úplně jak nic, takhle prostě lusknutím prstu. Já s tím nic neudělám. Ta truce vlastně, smlouva o neútočení se tímhletím pádem prodloužila o dalších 15 let. Takže jsem takhle ztratil vlastně, bylo to myslím 1616, jestli se nepletu, nebo něco takového, tak jestli se nepletu, tak je to 6 let. Takže teďka jsem vlastně ztratil tím, že jsem se přidal na stranu Osage, který jsem doufal, že se jak nějak uklidní, tak teďka jsem přišel o dalších 6 let práce. A to je prostě skoro konec, no.
Jo, teďka kolony si mě označí jako rivaly, teďka si mě tady označí si mě všechny velké země si mě označí jako rivaly. A já už tohle toho jakoby víceméně nemám únik, no. Mám tam nějakou půjčku. Takže jediný, co já se můžu snažit, tak fakt jako nějakým způsobem přežít. Ale tohle je prostě špatně. Nebo špatně, je to prostě něco, s čím se musí počítat, ale... No, tak to už jim aspoň zabrali ty indiáni. Ale jako říkám, moc s tím bohužel neudělám. Takže smůla, no. Uvidíme jak to bude pokračovat, ale myslím si, že to není moc dobrý. Trošičku jsem doufal v nějaký dobrý vztahy právě s nějakou velkou zemí, která by mi pomohla. Ale bohužel tady žádná země taková není. Takže vůbec nevím, jak teďka se s tím jako popasovat. Protože tady teďka není vlastně nikdo, s kým bych uzavřel spojenectví, kdo by mě pomohl. To je asi ten největší problém tady teďka, že Španělé mě nesnáší, Portugalci mě nesnáší a Angličani mě nesnáší. A není tady nikdo další z těch velkých hráčů evropských, kdo by mě tady pomohl. Nejsou tady Francouzi, nejsou tady třeba Nizozemci, nejsou tady Dánové, není tady prostě žádnej z těch národů. Jediný co, tak jsou tady myslím Skoti někde a ty už tady taky asi nejsou, koukám, chudáci. Ty už taky spolkli Britové. A takže jako já jsem tady teďka sám. Ty indiánský národy mi tady žádný nepomůžou. Čejonové utíkají někam pryč, takže ani nemůžu anektovat jejich území. No, takže teďka opravdu prostě nevím, jako co mám dělat. Osage by bylo dobrý spojenec, jenže bohužel Osage je ve stejné situaci jako já, takže když si je přidám, tak na ně za chvilku zase někdo zautočí a bude to zase ten samej kolotoč, jako byl doteď. Takže já jediný co, tak můžu sebrat nějaký území těm indiánům a musím kolonizovat co nejvíc území. To je jediná možnost a utrácet veškerý monarch pointy do vojenské technologie. A pak musím doufat. To je celý. Víc prostě tady v tuhle chvíli fakt nezmůžu. Jenom se ještě chci podívat. Tady jsou vybitý. Nějakou armádu samozřejmě zkusím udělat, ale obávám se, že mě to vůbec nepomůže. Population minus 50, no to určitě zaplatím ty dukáty. Je to prostě problém. Tak, začneme drillovat. Dukáty se naštěstí vydělávají, takže to jakž takž jde, ale... Tak, vojenská technologie. Přemýšlím defenzivní, že bych tam dal, ale... Při tom jednom pipu to fakt moc nezachráníme, no. A hlavně je to defenzivní šok, takže... To mě asi nezachrání. A large cannon je lepší, překvapivě, i do defenzívy, protože ten šok... Vlastně vy v té fázi s kanonama vlastně vůbec nepotřebujete. Nebo ne vůbec, to je trošku špatný slovo, ale... Zásadním způsobem potřebujete ten fire, abyste udělali co největší poškození. A ten jeden pip na morálce, tak ta morálka
To by ten boj musel trvat dostatečně dlouho a to v těchto těch podmínkách fakt nebude. Takže opravdu využiju radši víc tohleto. A co to tady zase je? No, tak zkusíme se prestiž, ano, sice nám to asi nepomůže, ale... No, nějaký reformy. Doufám, že prostě nás nechají chvilku bejt, no, ať se trošku můžeme zvednout. Co tady máme? Parlament. Nechcem parlament, ne. Absolutismus by nebyl špatný. Production efficiency states general. Tohle určitě nechceme. Tak buď chceme produkci, anebo chceme absolutismus. To už je absolutismus. No, absolutismus nám stejně teďka nepomůže, ten pomůže až v dalším věku. No, ten bude za chvíli. Ale než bych dosáhl maximálního absolutismu, tak by to stejně trvalo dlouho, takže dáme production efficiency. To nám přinese nějaký goldíky navíc aspoň. Tak. A já se chci podívat. Jak bysme na tom byli, jo, ještě měsíc. Tak, to můžeme poslat zpátky, tak. Podíváme se, jestli by se nedalo na někoho zaútočit. Nedalo. A vazali 56, nic. A tihle by to překvapivě vzali. Ta Vichtie ne, tam se obávám, že to jen tak nepůjde, ale... A Čerkijové... 10, 10, 13. A já mám 4 z 5 Osage. S náma je. Černý vazal. Irokézové a Blackfoot. No possible rivals. No a z Cherokee ty dostanou hnedka zase čočku, takže ti nám nepomůžou, takže já to nabídnu Kijově. Prestige, stabilita. Zaplatíme. Protože když to půjde dobře, tak by z nich mohly být vazalové. Což je mírovou cestou další území. Tak, 181, to je v pohodě. Takže já chci improve relations, tak potřebujeme vylepšit vztahy. A jestli to bude hodně dobře, tak jim pak nabídneme vazaly, ale... Vidíme, jestli se tam dohrabem. Takže teď tady fakt jako nezmůžu vůbec... Vůbec nic. Fakt jenom doufáme. Tak, tohle už máme. No, jak říkám, mohl bych je zkusit nějak odříznout, no, ale otázka je, jestli je to k něčemu. Tady Portugalsko. Musím. Sice ve výsledku tím dávám jakoby možnost jim, jak to území pak zase zabrat. Ale lepší je to udělat takhle, než to nechat volný a nechat to zabrat je, protože minimálně, když se nám to podaří, tak... Výborně. Tak v tom místě pak vlastně bude moje kultura, moje vyznání, takže je to i výhoda trošičku potom do
do budoucna vůči nim, že tam bude Reconquest. Takže je pak možný to území získat zpátky. Trošičku problém právě vidím v tom, že už jsou dost veliký a technologicky mají hodně navrch. Mají 16 level. My máme teprve 13. To je velký problém. Možná trošičku štěstí je, že aspoň mají ty instituce, které se sem šíří teďka od nich. Takže to pak bude možnost nějakým způsobem časem embracenout. Tak, abych se jim zase vyrovnal, ale... Otázka je, jestli to k něčemu pak bude. Když mají 3-4 úrovně navrch, je to strašně moc. Je to strašně moc. Kentucky, tady můžeme. Právě chci nějakým způsobem propojit to území i s těma Irokezama, s Cherokeem, tak aby tam pak byla možnost trošičku víc si pomoct vzájemně. Nevím teda, jestli to pomůže, ale tak nějak doufám v to. Tak. Jako nabralo to opravdu jako hodně špatných obrátek, no. To jsem fakt nechtěl, aby jsme se dostali do tohohle toho bodu, kdy si tady z nás můžou dělat dobrý den a my s tím absolutně nic nezmůžeme. Blbý právě je, že nám zabrali i spoustu těch provincií, které vydělávali hodně peněz. Nejnebezpečnější na tom je ještě to, že se hodně blíží hlavnímu městu, který už je jenom pouhý dvě provincie od toho, takže to je problém. Já postavím radši lodě nějaký konečně. 15. Třeba 15. No jo, ale 15 je strašně drahý. Já si můžu dovolit tak 5. Pět lodiček, no ale každá loď dobrá, no, aspoň za prvý budou fungovat jako skauti a každá loď vlastně jako dobrá, no. No, large army, těžko, univerzity taky těžko, multikulty těžko, Čína nás nezajímá, trade companies nás taky nezajímají. No, paráda. Takže tady se taky ničeho nedočkáme, to znamená s vysokou pravděpodobností, že se nedočkáme ani těch splendrů. Takže je to hodně špatný, hodně špatný. No, shipbuilding time, aspoň budou rychleji ty lodě. No. Tady je aspoň nějaký profit. Vám, že se tam ty lodě ničit nebudou. Vypadá to, že ne, tak je to dobrý. Dobře. Tak co Kyjova? Chybí jeden bodík. To se vyřeší. Send gift. Pošleme jim takhle 25 dukátů a rázem. Rázem je to OK.
Tak. A já využiju. Ne? Takhle. No, nevypadá to s náma vůbec dobře, přiznám se. Ještě, že už se ty kolonie dělají poměrně rychle. No a jak vidíte, teďka máme nějaký 1615, takže za rok už bych mohl bojovat. Jenže to bohužel se nestane a jak vidíte, tak ta Británie to teda rozjela ve velkým. Hodně velkým. Ježiš, já se nemůžu podívat, já nemám ty diplomaty. Zkusím postavit pár ještě tady budov. Třebuji teďka stavit budovy právě kvůli... kvůli té armádě. Pustil nás military leader? Cože? My jsme měli jenom jednoho, tak kde se tam vzal další? Co k tomu dodat? No není to moc dobrý. Je to takový jako čekání na pohromu vlastně, no, protože vůbec netuším, co se tady za chvilku může udát. Jako to. A zas to může nabrat tak rychlý obrátky, že se nebudu stíhat divit. To mě na tom úplně děsí, že vlastně mi tady nikdo nepomůže. Na přípravu už taky není úplně moc času. Ono se to nezdá, ale těch 5 let zase není tolik. Takže dva budou fungovat na východě a jeden kolonista na západě. Tak abych pokryl co nejvíc toho území. A to 5, 5, 4. Nějak je odříznout. Nechci úplně k ním právě. Abych tady za prvý neměl špatný vztahy s Osage a za druhý, abych nedával záminku zase k, jako jim, aby na mě zautočili. Takže to chci odříznout. Někde tady. Takže si je pošlem sem. Splatíme ten dluh. Tak. Tak, schválně se podíváme, jak je na tom 13 kolonií. Manpower mají stejnou jako my a vojáků mají taky stejně jako my zhruba. Akorát my máme lepší force limit, takže teoreticky, kdybychom na tom byli stejně vojensky, tak by byla ta možnost je porazit, ale bohužel technologicky na tom stejně nejsme, takže máme zásadní problém. No. Kdyby ty Čejenové jeli ještě jako níž, třeba by to bylo dobrý. A nebo zabrat tuhletu provincii a pak je anektovat. To je dobrý nápad. Jenom to chce počkat. Ale času zase není na zbyt. Mě zajímalo, jak na tom třeba ty Angličani jsou, co se týče jako nepřátel, jo, protože z tohohle toho se dozvím víceméně prd.
Jediný co, tak pro mě teďka dobrý koukám znamení je to, že Španělé jsou jejich rivalama. To docela značnýma, protože tam je i embargo. Rusko rival. To znamená, že buď je velký, hodně velký Rusko, anebo je hodně velká Británie. Británie má 2200 bodů. To znamená, že jsou asi za Otomanama a Mingama. Ukažte. Otomani, to je jasný. Španělsko je tu jo, takhle veliký. A Rusko je teda hodně velký. Ale to mě nepřekvapuje. To už jste viděli sami v předchozí sérii, že Rusko dokáže být hodně velký, hodně rychle. A ta Velká Británie je čtvrtá, no. To je problém. Francie je poměrně slabá. Takže... no. Asi se budu muset dát na modlení. Vůbec to není dobré. Stabilita, jasně. Dlouho jsme měli pozitivní stabilitu, tak nám zase hra nějakou sebere. To je bohužel takový nutný zlo v této hře, že vám to takhle sbírá. Že vám to takhle sbírá, prostě mu vás to brzdí, jakoby, abyste neměli... Ježišmarja, tohle taky nemáme. Abyste nebyli moc jako rostou, tak... 50... No dobře, no, tak jo. Kvůli tomu si zase půjčíme, no. Teďka furt dokola. Royal Marriage. Osage. Dobře, no. Dělám to trochu nerad. Vypadá to i docela blbě. 13 kolonií tady vytváří i claimy, takže to je trochu problém. Portugalsko jim tady zase ukradlo zase nějaký území. Vůbec to nevypadá dobře. Co můžeme dělat, no? Pět procent inflace už je docela dost. Ale moc s tím nezmůžu. No. Máme 1400. Teda 1400, 1620. A to je trošku problém. Jasně. Excelentní. No. Že jsme zase těch provincií moc nezískali. Kterou vzít. Je to úplně jedno. A... asi tuhle vezmu. Že té armády taky jsem jako nestihnul nasbírat moc. Že jsem tady každou chvíli platil za nějaký blbosti. Ty technologie jsou teďka strašně drahý, ale já to musím bohužel všechno platit, no. Tak, vojáky si pošleme zpátky a Čejeny anektujeme. Je to území zadarmo a hlavně mi to umožní tvorbu diplomatických vztahů s další zemí. O to mi právě šlo. Já jsem se jich nechtěl úplně zbytečně zbavovat. A vlastně se takhle teďka dostanu poměrně snadno k tomu území a musím přestat drillovat. No, rovnou i umřel generál, takže mi to ulehčil. Protože... tohle to je dobré.
Ale asi to nebude stačit. Oni už mají 17. Pane bože. Native Rising, zase kde? Když jsem je tam, jo, já jsem je tam nevybil. Tak jsem blbej. OK. No, ale podíváme se. Jo, když půjdu do války, tak vidíte, že by je nikdo nebránil. Což je super. A rovnou to může být i Reconquest. Pomohli by mi i Irokézové a já do toho budu potřebovat natáhnout i Cherokee. A jelikož jsme teďka na 3 z 5, jestli se nepletu, 4. Jo, vlastně jo, ty Blackfooti. Jo, jo, jo. To nevadí. To nevadí, protože... Dáme Cherokee. Trošku vylepšíme vztahy. A budeme doufat, že nám chlapci pomůžou ve válce. Teďka další kolonie i, to je dobré. Ty už jsou idle. No vida, Čeroký by nám pomohli. Irokézové by nám pomohli. Tak. A teď se podíváme, jak jsou na tom teda vojensky. 13 kolonií. Mají 15 000 vojáků někde. Nikdo by jim nepomohl. A teď je otázka, jestli je tam fakt tak zásadní to, že jsou 4 levely nad náma. Máme 13, oni mají 17. No když už bychom to měli zkusit, tak ale ještě přes armádu. Ještě teda 11 tisíc vojáků si můžu ještě dovolit a supply limit je všude velký dost. To znamená, my vyděláme 2,28, takže takhle, to je 0,7. Takhle co nejvíc teda goldíků, tak. A... Jak to tady víc zavřít? Mild winter, attrition for minutes plus supply limit minus 10%, to už... To jsou ty severní země tady. Jsou ty zimní, tak tam už je potom problém v tom, že tam je větší attrition pro ty nepřátelé, což by pro nás by bylo samozřejmě dobrý, ale tam taky nebude sranda proti ním bojovat. Nikde to není o moc lepší, takže takhle. Spíš to udělám takhle. Dokud můžeme. Benpow. No, to zase není tak důležitý. Potano. Kde je Potano? Tady někde. Je tady. Jsme tam ztratili nárok. Ale nějak mě to teda netrápí, upřímně. OK. 700, kdyby to vyšlo teďka ještě na jeden level aspoň. By to bylo super. Pořád válčí, takže tam bude i War Exhaustion. Ale... A nějakýho lídra. No,
Ale dobrýho lídra to chtělo, ale ne to, to takovýhleho troubu. Ještě chceme nastavit tohle, ať se vrací. A teď se jenom počkám na tu 1040, to je 28, to je 6 let, tyjo, to nejde, to nejde, to ne. Ještě utratit dukáty. No, budeme to muset zkusit asi, no. Nějak mi to radost nedělá, ale škoda, že mi tam nepomůže Osage ani Blackfooti. Oni jsou daleko od toho boje, takže zase chápu. Fort Jackson. Tak. No, jdem to zkusit, no. Nic jiného mi nezbývá. Tak. Forty tady žádný nejsou, takže to je trošku výhoda. Tak. Trošku zpomalíme. Takhle na Vánoce. Jim uděláme radost. Tak doufám, že ta válka bude rychlá. Hlavně to chce zabrat co nejrychleji, co nejvíc toho území. A kobercovým náletem. To je, v tomhle to má vždycky výhodu ta umělá inteligence, že ta umělá inteligence zvládá to vojsko opravdu rozdělit úplně brutálně rychle na spoustu drobných armád, který to zaberou. Tohle nám pomůžou oni, takže sem. Já právě doufám, že to stihnu zabrat co nejvíc právě, než přijede těch 15-20 tisíc. Tam pak doufám samozřejmě v to, že by mi pomohli nějakým způsobem ty spojenci. Ne, ty tam zůstaň. Už jedou. Pryč. My to nestihneme. No vlastně, jak vidíte, tak je to i výhoda, teďka se ukazuje, nebo výhoda, ukazuje se teďka to, co jsem říkal, nevím, jestli ještě v této sérii nebo už v minulý, že ta umělá inteligence vlastně vidí, kam vy dáte té armádě cílovou destinaci pohybu. A jelikož umělá inteligence je teďka i na mý straně, v podobě teda konkrétně Cherokeeů, tak ty Cherokeeové vlastně vidí pohyb těch 13 kolonií. A protože jsem týhletý armádě nastavil to, že se může připojit spojenecká armáda, tak to znamená, že on mi jede na pomoc. Takže je to vlastně svým způsobem teďka jakoby výhoda na mý straně. Nebo ne úplně výhoda, ale minimálně to není nevýhoda. Tak. Bohužel to vypadá, že to nějak nestihneme ujet. Že nás smázli. Tak doufám, že mi právě pomůžou ty ostatní. Ještě samozřejmě zkusit přijet tím zbytkem, ale to je špatný. Je vidět, že ten technologický, ta technologie je jako hodně znát, ale je fakt, že zase tam umřelo dost vojáků.
Takže i když jsme jako máme negativní score, řekněme, tak utaháme je vlastně na tu manpower, no. Bude to nějakou dobu trvat, ale dáme to na počet. Tak, doufám, že se všichni vrátí do stejného místa. Tak. Ne, proč se oddělili? Britany, Francie, Aztékové, Otomy. Portugalsko, ale Portugalsko mě nemá rádo. Ne. Jako nechápu, proč mi teda jako nepomohli. Ale oni tady radši jedou zabírat nějaký území a mě tady stack wipe za chvíli. Jede mi na pomoc, to je dobře. Nevím teda, proč jedeme až někam tamhle na konec světa. No, ale už by mi skoro i něco dali. Stačí mu porazit tu armádu, si myslím. Já vám říkám, já je utahám prostě na počet. Tak. A teď už to nebude mít s čím bránit, takže to je vlastně dobře. Akorát nevím teda úplně kam jako cestuje teďka blbec. Mu trošku nerozumím, ale to je jedno. Tak. Herní terminologií, tak to vyzouníme. Jedou někam úplně do pryč. Takže já se můžu vydat zase. No, konzolidujeme. Tak, co nejvíc území teďka zabrat. Samozřejmě dlouho jsme měli pozitivní stabilitu, že? Tak, a teď to chci udělat pořádný koberec. Jak vidíte, tak umělá inteligence mi v tomhle tom zase pomáhá. Já to udělám ještě takhle. S těma budeme bránit. A super by bylo, kdyby jsme jim sebrali ten fort. Ale to se asi jen tak nestane. O, fort level 2, to by mohlo být. A nebo počkat, já to udělám takhle. Ať si to ti Irokézové zaberou sami. A já mu seberu něco tady z toho území. Už pomaličku jede zpátky. Obávám se, že těch 8000 asi nebude stačit. Bude, to je dobře. Tak, aspoň vím, že to stačí. Že jedna armáda sem, další armáda sem, tato armáda sem. Tak. Že tímhle kobercovým náletem
snad seberu dost území zpátky. Tak. Tak tohle máme, takže dál jedeme, jedeme, jedeme. Tady bere něco nahoře, to je super. No, 60%, to je dobré. Já bych si samozřejmě nejradši vzal všechno to území, který mi patří, ale... Otázka je, jestli to bude možný. Nechápu, proč... proč se tady neukazuje? No ono jako... Ukazuje se to, že to je jako naše, že jo, ale cílem je samozřejmě tohle a nároky máme jako ještě na tohle a na tohle. Nicméně. Proč to nechtějí vzít, to nechápu. No vidíte, tohle všechno bych si vzal, ale... Nějakým zvláštním způsobem to nejde. Máme na pomoc. A samozřejmě musím teďka kontrolovat, kdy oni pojedou zpátky. Chce to dobít teda určitě ten jejich fort, to je jejich upevnění. Ve chvíli, kdy dobijem to upevnění, tak si myslím, že máme v tomhle případě vyhráno. Jediný vlastně, kdo mi to teďka může dost zásadním způsobem zhatit, tak je Velká Británie, která by teoreticky na mě teďka mohla vyhlásit válku. Tak, recall. A tady teďka diplomaticky asi nic moc nezmůžeme. Demanding Mayaka without occupying any forts in the area. Ne. Ale co jim z toho? Co jim z tohohle toho tak zásadně vadí? To teda nechápu. Nicméně určitě půjde o to teda dobít jim, jak jsem říkal, dobít jim to opevnění. To je teďka priorita. Dobít aspoň minimálně jedno, si myslím. A už jedou. A já jsem si jich samozřejmě nevšiml. Tohle je prostě úplně dementní, že oni vám tam takhle projedou. No ještě, že je taky takhle blbej. Postih teda nechápu, proč máme zrovna my, ale... Budiš. Tak, nice. Jeden fort je. Ještě druhý a je to hotový. Tak, 100%. A teď si můžeme klást podmínky. Musím se 10 dukátů. Ne. Já chci pěkně všechno to, co mi... Všechno to, co mi patří.
koalice od nich mi fakt jako je úplně jedno. Pořád by to vzali. Aggressive expansion. 101. 121. 151. Hele, furt by to jako všechno vzali. Pořád by to vzali. A pořád by to vzali. Full annex. A oni by vzali full annex. No tak to je vtipný. Hele, jako já jsem počítal s tím, že tohle dopadne hodně špatně, takže jako for fun opravdu můžu zkusit i tohle. To 458. Tohle jako by byl docela masakr, no. Ale udělám to jinak, samozřejmě. Tohle jim seberu, protože tam je fort a patří to jim, takže. Ale to, co už jakoby nepatří mně, tak samozřejmě. Teď si nechaj, jenže ono všechno patří. Tak to začneme takhle redukovat od zhora. Z tohohle území vlastně jako nechci nic. Tohle už by bylo dobrý, ale pořád by to bylo na velkou koalici. Takže takhle. Tomek. Až tam bude koalice opravdu jenom od nich, tak pak to asi vezmu, ale... Ještě tady něco od spoda. Takhle. Pořád, dobrý. Tady už jim to vadí, takže takhle. A tu čok to. Ale já chci... A co to je za provincii? Fort Stanwix. Fort Stanwix. Fredericks. Fort Jackson. Já právě tady chci najít, komu by připadl ten fort. Tak jsem blbý, že to nevidím. Fort Jackson. Jo, ono je to tady. Není. Váleční reparace samozřejmě si vezmeme. No dobře, no tak to necháme i takhle. A ti by mě měli rádi. Takže by to připadlo opravdu jim asi. Já právě tady vidím jenom tu čokto, ale nikde tady nevidím tu Irokes. Čokto, no. A tady už není najednou nic, tak já nevím, jestli je ten text už moc dlouhý. Možný to je. Takže je rozdělím takhle a když tak pak si to vezmeme zase někdy asi v té další válce. Takže reparace nám dají. Ještě zruší ty svoje claimy. A teďka z nich dostaneme ještě co nejvíc goldů. Tak. Boom. Tak co je to tady? Jo, je Sforce Tenvix to Irokes, je to dobré. Tak. No. Tak jsme zase ukousli kousíček zpátky, to je dobře, ne?
Jako, obávám se, co přijde teda teď, jo, za odplatu, ale už je to fakt jenom jako legrace, no. East Florida, jasně. National Decision, korvet. Aha, my můžeme konvertovat ke Christianity, no, to chcem, protože já nechci být totemista. A. Tak jo. Catholic becomes new state religion. Samozřejmě nás to bude stát stabilitu. Protestanti. Ona právě protestantská víra je v tomhletom taky hodně dobrá. Že se nemusíte se zabývat papežem. Tak. Zvedneme stabilitu. A government rank samozřejmě na kingdom. Něco málo korupce. Spousta kórů tady, ale to se snad vyřeší. No. Tohle nebude dobrý. Spousta rebelů samozřejmě, jakože spousta, jakože hodně spousta. A jak vidíte, můžeme embracenout obě dvě tady teďka instituce, takže já teďka nebudu utrácet vůbec za nic. Tak, tohle bude bolet. Jo, disaster. Stabilitu potřebujeme zvednout co nejrychleji, samozřejmě. Teď se tady budu potřebovat vypořádat hlavně. Embracement zatím si nechám tohleto ještě v záloze. Tak. A goldíky, goldíky. Za něco rychle utratit ty goldíky, dokud je máme. Tak třeba za poradce. A to ideálně. National unrest, ano. Něco málo budem prodělávat, s tím já teďka počítám. Vylepším si rovnou vztahy s papežem a s nima. Takže teď kráme. Outraged. A ti, co nám hrozí. Tím, že jsme povýšili teďka vlastně na království, tak máme jednoho diplomata navíc. Což je skvělý. Dám to neighboring. Dám to ty okolní státy, ať se nám to tady trošku vylepší. Kolonie se nám udělala. Dobře. A papapapa, overex, minus 1%, to je v pohodě. Takže já teďka potřebuju 200 stability, 200 monarch pointů. To se snad nějak zvládne. A unrest lower than 0. Jo, potřebujeme se zbavit unrestu 0,04, dobrý. Ještě spadně o kousíček. Minus 0,05, takže teď by se mělo zrušit. Shit.
To je přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Aby se zvednul unrest. Samozřejmě potřebuji, aby ten unrest padal teďka dolů, že jo? Lost claim, jasně, tím jsme ztratili i vlastně casus belli na 13 kolonií. Což je ale na druhou stranu dobře. Protože nám dají snad chvilku pokoj. 15 korupce je taky hodně a já tam dávám asi minimum. Samozřejmě logicky. Tyjo, to je strašně moc. Religious unity. Aha. Takže on je problém i v tomhle. To znamená, že opravdu teďka musím... vylepšit misionáře a... co nejrychleji začít... zvyšovat religious unity. A tohle to je blbé. Chikura Rona, ok. A to jsem třeba neříkal a sám jsem to nevěděl, zjistil jsem to až poměrně nedávno. Když se chcete vypořádat s rebelama, což já samozřejmě chci, tak naštěstí jich není. Akorát jako totem z zílotů je teda hafo. Ale když se chcete vypořádat s rebelama, tak když se podíváte, v jakých provinciích vlastně může vypuknout ta rebelie, tak je dobrý uvědomit si to, že ty rebelové povstanou vždycky v té provincii, která má největší development z té oblasti. Takže když já tady budu mít někde oblast právě tý, ne, tady, tý Chikory a okolí. Já právě se chci podívat, jestli je tam to Pamliko. Není. To znamená, že Chikora je asi... Roanoke 67, 62, takže v Roanoke. Je to nejrozvinutější provincie z té oblasti. V tu chvíli vlastně já vím, že s největší pravděpodobností by ty rebelové povstali tady. Takže si tam rovnou připravím tu armádu a... National Unrest. Dám National Unrest, tím by snad mohlo zmizet disaster brzo. Sakra, já potřebuju tu stabilitu. A admin pointy potřebuju. Diplo power. Tady nikdo není. Prestige church power. No, tady. Jo. Takže takhle a... clergy influence. Oni nemají influence. ...25 nebo víc, teď to mají. Je tady. Tak to jsme si moc nepomohli. Nevadí. Tak. 197. To jsme si teda moc nepomohli. Potřeboval bych nějaký ty kory a hlavně... No už je to tady. 32! Fuck. OK. Tak zkusíme to uhrát na 32, no.
Tohle nesmí vyhrát, ale jako každopádně. S těmahle se vypořádáme, to je v pohodě. Bohužel je to teda v té jedné provincii, se kterou jsem nepočítal, no ale tak budiš. Dejte. Tak, porazit rychle tyhle. Aha, tak ne. Paráda. Protože já potřebuju tu stabilitu. Pomoc. Zkusíme se tady s tím nějak popasovat. Co můžeme dělat? A to zkusím asi přes tu autonomii, ale... Už nezbývá moc času. Ne, development, ale... Tady. 17. Musím zvednout tu autonomii, to se nedá prostě svítit, no. Ten unrest je tam teďka tak velký všude, že... Prostě to nejde jinak. Tak, ještě... What? To mě dobře smázli. Sláva. Že blbý je, že oni teďka vyhrajou všichni ty. Já to ještě zkusím přes. Musím to zkusit přes. Přes žoldáky. Protože jaksi... Není to jak... Možná jak udělat, no. Ale od disástru jsme se aspoň zbavili, to je základ. Tohle teďka fakt nechci, vy. Teďka ani tohle nemůžu dělat, protože... Jo, super je, že mi konečně pomohli i mý vazalové. Ne, to je dolů. Kdyby se chtěli jako třeba někde střetnout vzájemně, tak by to bylo úplně nejlepší. No, tohle není moc dobrý. Jakože vyhrávají zílo ti jako postupně nějak ukoušem, ale... Tohle to mě trošku štve. Potřebuji vyhrát aspoň v tom hlavním městě. Dobít ho zpátky. Rychle pryč. Rychle pryč. No, vyhrajem, vyhrajem! Tohle nevyhrajem. Jak to? Jo. Super.
Tak, tím jsme se zbavili těhle a teď mi musíte pomoct další i s tímhle. Protože 18 tisíc sám nedám. Uf. Jako separatismus tam bude, je to nepříjemný, ale... Super je, že on to teďka za mě dobije sám, takže... Takže dobrý, a do té doby já teďka můžu pěkně... zabrat nějaký další území. Stihli jsme to, no jenže oni nás porazí. No tak, přijďte mi na pomoc. Nemůžeme. Ty je mě urazila. OK. No. Padalo to tak dobře a... Já nechápu, jestli je to tím, že oni mají asi technologicky navrch. Tak jsou prostě o tolik silnější. Je to dost pravděpodobný a je to dost nepříjemný, no. Tak pojď, naběhni si. Ale proč nemají penalizaci za terén? Tohle to fakt jako si ze mě ta hra už dělá srandu, ale... Tak jako já nevím, tyjo. Budu muset udělat tohle. Utratit ty body teďka. To je děs. No, samozřejmě je to přes... Samozřejmě je to všechno přes to, přes ty žoldáky a to je právě problém. 195. Protože blbý je, jak asi jste si všimli, že Ne. Ti žoldáci se nestíhají právě doplnit. No. A jako já právě to chci utahat. Utahat všechno na ty žoldáky, ale prostě to nejde, protože mi tady nikdo nepomůže. No, hurá, admin pointy. Jako unrest máme teďka nízký, ale... No a je to v čudu. Tak. Takže takhle. Co chcete? Super. Takže mi zase všechno seberou. Co můžu dělat? No teďka s nima válčit fakt nemůžu, nemám čím.
Takže pápa, území. Něco málo mi zůstalo, to neříkám. Ale nemůžu s tím nic dělat, musím to prostě písnout, protože jak jste viděli v předchozím videu, tak prostě neuděláte s tím vůbec nic. Já tady udělám státy, možná se tady jako dočkám i nějakých kórů, takže z celého toho snažení jsem získal ve výsledku jednu provincii pro Irokéze a pro nás tady ty čtyři zhruba. Což nakonec není úplně špatně, ale uvidíme, no, stálo nás to hodně úsilí. Tak uvidíme, no. Takže já to pro tuto chvíli ukončím a budu doufat, že se s vámi shledám u dalšího videa. Tak děkuju za to, že jste se dívali po dlouhé pauze a zatím ahoj.